Moje pondělní ráno začalo tak, že jsem našel tuhle postřelenou srnku v posteli. Šli jsme se spolu vyvenčit, i když to teda vůbec nevypadalo, že by se jí chtělo. Doma jsem jí koupil ještě nějaký doplňky na srst a pak jsem šel pracovat. A pak následovala naprosto nejlepší věc dne. Našel jsem tohohle malýho už pantofle, který jsem si koupil 2 dny zpátky. Fakt přísahám, že jsem ho chtěl dát do polívky nebo něco, tak jsem to radši šel rozdejchat s Jirkou na procházku. Ten mi na procházce úplně zamrznul, tak jsem pustil vodítko a šel jsem pryč. Když jsme došli domů, tak mi tahle zoo utekla z bytu na chodbu. Tady Trix utíká, jak kdyby se u nás neměl nejlíp na světě. No a následovala zase práce s tímhle brutálně dobrým máslem. Po práci jsem doplnil palivo u pana Plašatýho. A pak se jelo samozřejmě do gymu. Tenhle monster jsem měl poprvé a byl fakt dobrý. Potkal jsem se s Kubou a šli jsme zvedat šílený bomby. Jo, tady mají fakt dobře vymyšlený pisoár, to jsem musel natočit. Zjistil jsem, že už mě pomalu přestává bolet rameno, takže se snažím už trošku přidávat ty váhy. Zakončili jsme to bicákem a pak byl přesun do haly. Tady nějaký další palivo. A tady si můžete užít nějaký basketbalový záběry z Brady, to vypadá mega dobře. Aha. OK. No a pak jsme si dali kebab, když jsem ho měl včera. No a to je všechno, tak zas čau.